Mami, já chci psa. Také to znáte? Jaká je to zodpovědnost, co všechno pejsek potřebuje, jak se o něj pečuje, jak nám pomáhá? Tak o tom je premiérový příměstský tábor Malý pejskař pod hlavičkou chovatelské stanice Love from Felsberg a prostoru pro balanc ve Velkých Bílovicích. Jak vznikl nápad uspořádat takový tábor a co je jeho cílem? V rámci celého roku pracuju vlastně s pejsky a s dětmi v rámci vzdělávacích a výchovných programů na základních a mateřských školách. A vidím tady obrovské mezery u dětí vlastně, co se týká potřeb pejska, že je to prostě jenom o tom, mami, já chci psa, ale děti pořádně neví, co to obnáší. Takže toto je vlastně cílem tábora, aby se děti dozvěděly, co vlastně ta péče o toho pejska obnáší. Jaká je náplň tábora? Máme vlastně pětidenní ten příměstský tábor a zaměřujeme se v podstatě na všechny oblasti. Na začátku třeba děláme úplné seznámení s pejskem, jaká je péče o pejska, že potřebuje krmení, vodu, česání, prostě veškeré tady ty potřeby, co potřebuje pejsek. Pak se přesuneme k tomu třeba, jak nám pejsci pomáhají nebo jaké profese můžou pejsci vykonávat. Důležitou věcí jsou třeba i aktivity, jaké se dělají s pejsky, to znamená různé sportovní aktivity nebo taneční aktivity, že to není jenom o tom, že ten pejsek leží doma na gauči, ale že taky musí jít ven, musí se umět dobře chytit, dobře jistit, takže toto všechno děti učíme. Aktivity se střídají s klidovými částmi, kdy pejsci odpočívají. Povídáme si mimo jiné i o množírnách, dobrých a špatných podmínkách, hrajeme si na pejsky, vyzkoušíme si i výstavní předvedení, snažíme se v rámci hry komunikovat jako pejsci, vysvětlujeme si konejšivé signály, dotkneme se chovatelství, vyrábíme pejskům dobroty, sbíráme plyšové bobky a odvážlivci i ty opravdové na procházce. Je nutné doplnit, že děti nemají sebou vlastní pejsky. Na takovém táboře může být přítomen jakýkoliv pejsek? Vzhledem k tomu, že se jedná o práci s dětmi, tak by takový pejsek měl mít složený kanec terapeutické zkoušky. Nebo by to měl být pejsek, který jde už se zkušeným týmem a je teda ve výcviku. Náš tým tvoří 4 pejsci, takže oni si rozloží vlastně tu sílu a potom to není pro nich tak náročné, takže se střídají, každému sedí něco jiného. Kdo tedy tvoří váš tým? Takže je to retrieverice Salza a kavalírky Tofife, Kokinka a Bublinka. Své kameramanské schopnosti si vyzkoušela i retrieverice Salza. Velmi důležité je také zázemí tábora a zázemí hlavně pro pejsky. To znamená stinné místo v létě a také klidová zóna, kde pejsci odpočívají a mají klid. Ke konci tábora však tyto zábrany mizí a pokud jsou děti moc šikovné, jsou přijati do smečky a pejsci polehávají u dětí na dece při plnění úkolu. A to je ta největší odměna v rámci celé smečky, kterou vytvoříme. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme tady mohli být se psy a jak jsme je mohli vodit. Já chci poděkovat všem tetám, že nám pomáhali a že jsem se naučila něco nového. Ale nejvíc mě bavily hry, soutěže a tak. Takže děkuju. Mě nejvíc bavilo to, že vlastně jsme se tady měli různé aktivity s pejskama. Díky tomu je tady tenhle tábor a jestli bude určitě příští rok, tak se sem samozřejmě přihlásím a chci taky poděkovat učitelkám, které mi tady naučili spoustu věcí.